Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Aromačnějc a dneska je to zase video s Dinosaursem lidi. Víte, jak dlouho už jsem tuhle hru netočil. Každopádně před chvílí, tak před hodinou nebo tak nějak vyšlo video z Dinosaurs Fight a bylo to o Dilophosaurovi versus Velociraptorovi. Tak já myslím, že se můžeme pustit do samotného Dinosaursy, už se mě po té hře celkem dost sískalo. Možná si zesílím zvuky, jo. Já nevím, jak to slyšíte, ale počkat. Dáme to na minimum a raz, dva. Super. Takže dneska jsme hráli Dilophosaura. Naposledy jsme hráli Dilophosaura. A dneska si zahráme Dimetrodona. Možná si tam dáme jinou barvu. Ne, nedáme si jinou barvu vlastně. Až jiná svět, jiná barva. Akorát to asi nebude vycházet. No, každopádně jdeme hrát. Reklamy tam vždycky takhle skáčou, takže to už asi víte. Ty, co sledujete takhle mojí sérii Deal, tak už asi víte, že tam vždycky takhle jsou ty jak se tam říká, reklamy. A samozřejmě, ty, co sledujete mojí sérii, tak víte, že jsem na něco zapomněl a to je vyzkoušet, co všechno dokáže, jo? Takže řev má takovejhle. Spí takhle, to asi není žádná podstatná informace. Myslím, že spát tady moc dlouho nebudeme, aspoň necháme, ať se nám doplní to naše zima. Ne, to neznamená zima, ale znamená to samozřejmě spát. A jak útočí ještěrka naše? Je to ještěr takovej. Takže lidi, myslím, že co jiného dělat teďka, než si prohlídnout svět? Ne. Co jiného teďka dělat, než se vyspat? Ne, kecám samozřejmě. Sakra, už do mě utočí, já do něj ne. Ty, já mu teda ubírám. Ježiš, samozřejmě lidi, doufám, že víte, že to myslím v ironii. Zkusíme ho zabít tím, že jim. Vidíte? Zabijím ho tím, že jsem jedl. Tyjo, kdo to kde viděl, že zabijím někoho tím, že jím někoho jinýho. Tyjo, někoho jinýho, tyjo. Nejsem kanibal. Takže dneska možná zabijeme i nějakýho z mýho druhu. Nekecám, já tady fumuji nějaký kily, tyjo. No. Jdeme si podívat, co všechno tady za dinosaury je, protože pokaždý, když hrajete za jinýho dinosaura, tak jsou tady i jiní dinosauři. Takže si myslím, že se můžeme jít podívat. Já si myslím, že se teďka tady utopím. Nebo že se budu topit. Jinak pokud jste si všimli, tak tenhle dinosaurus má úplně stejný hřbet. Možná i vyšší než Spinosaurus. Ty, co jste si všimli, tak like na video. Ty, co jste si nevšimli, tak taky můžete dát like. Tak. A jsou tu brachiosauři. Tak s Bohem. To je jako, že spí, jo, já jsem ho nezabil. Má furt plný hápka, koukejte. Vidíte, má furt plný hápka, on jenom spí. Aha, on je zabíjí! Sakra. Ne. Jak jsem říkal skoro v každém díle, aspoň jednou umřem. No, každopádně se jdem podívat na všechny dinosaury. Tyjo, já jsem si nevšiml, že mě zabíjí. Já si myslím, že vy jste si toho asi všimli, ale... Ale obávám se, že já jsem si toho nevšiml. Jakože nevšim. Tak. Tady máme dinosaury svého druhu. Podívám se, tady jsou ty kompsognátové. Tyhle po mně nepůjdou, jinak všichni ostatní ano. Spoříme první strom v tomhle videu. Hodíme ho na někoho z mých... Jinak lidi, pokud byste si mysleli, že tohle je onlineovka, tak je, tahle hra se nedá nějak stopnout, maximálně dá ten křížek. Každopádně to není taková onlineovka, jakože ty dinosaury jsou hráči, ty dinosaury ovládá počítač, takže to není jako, nejsou to žádný hráči, kdyby byli, tak už tady po sobě jdou. A jakože, možná bych byl, pardon.
Já teďka nemluvím, když jakože řvou, protože já jsem díval na minulý moje videa, tak nebyl jsem tam vůbec slyšet, jo. Každopádně, ty... Já nevidím, nebo prostě vždycky, když takhle mluvím a někdo řve... Lidi, můžete se podívat na moje první video z mýho prvního Dinosaur Sim. To byla taková nekvalita, lidi. Hele, T-Rex, dobře. Tak, Velociraptor, proti kterému jsem bojoval dneska. Navázat kontakt. Jsem ho zabil žvaním, to jsou věci. Chudák. Jdeme rovnou. Rozdáme si to jako chlap s chlapem. A ne jako řev s řevem. Nebo jako žrout s žroutem. Třebuji heal. Ale já se dohýluji až potom. Viděli jste tu lidi málem. No. Kde je moje jídlo? Uteklo mi jídlo. Aha, bude... Neříkej, že si ho přitáhl. No. Musím bojovat. Naraz úplně. To si děláte srandu, lidi. Každopádně už natáčíme 7 minut a já, jak jsem zvyklý natáčet teďka ty 20-minutový videa, protože já jsem si slíbil, že tyhle ty videa budou takhle jakože docela kratší. Protože je to malá mapa, krátký video. Každopádně jsem se rozhodl, že to bude takhle kratší. Takže porazíme T-Rexe a já bych šel na naše místečko. Nebojte lidi, nezapomněl jsem na něj. Tak, sorry. Sorry, pane, jak se jmenuje Velociraptor. No, pojď sem T-Rexi, ty mi utíkáš. Tak jo lidi, přešel jsem docela stěží, jak je vidět, jsem si dřív myslel, že Garnotaurus, to je ten náš nejlepší dinosaurus, a ten, ježiš, teď konečně žeru z něj a ne z nějaké země, která se tváří jako jídlo. No, každopádně jsem si vždycky myslel, že Dimetrodon a ten, jak se jmenoval, Garnotaurus jsou v téhle hře jako nejsilnější, ale není to asi pravda, protože tady s T-Rexem jsem měl docela problém. Každopádně lidi, říkal jsem, že, nebo neříkal, ale tady, kdybyste se mě ptali, co je to vedle toho křížku, tak to mám teďka 505, tak to je nějaký skoro lidi, já popravdě ani nevím, co to je, takže se mě neptejte, prosím. Nebo můžete se mě zeptat, ale na to asi stejně neodpovím. Pokud to zjistím, tak vám na to odpovím, ale já si myslím, že to není úplně něco, co by vás úplně zajímalo. Tady se na to chce bojovat? Sorry, ale říkal si zlota. Jo a jinak lidi, vám něco řeknu. Já mám, kdybyste někdy chtěli, mám mod s dinosaurama v Minecraftu. Takže lidi, kdybyste někdy fakt chtěli, tak já si ho nainstaluju na nějaký ještě výkonnější počítač, protože já mám notebook takovej a jako seká se to tam ale strašně, tam bych nedokázal hrát survival, jo. Bylo by to taková výzva, myslím, že by vás ani nebavilo, jak se to tam seká. Každopádně ani kreativ tam pomalu nejde, takže
Jenom vám to říkám, samozřejmě do toho, z toho do budoucna bude asi série, ale určitě ne v nějaký v brzký době. Možná jo, ale spíš ne. To bych si to musel dělat, nebo prostě nainstalovat na nějaký výkonnější počítač. Samozřejmě už jdu automaticky na naše místečko a to bylo, jak si vždycky pamatuju, někde tady. A teď ale si nejsem jistý, jestli tady nebo tady. Dobře, budeme doprostřed. Nechceme se vznášet? Ne? Vždycky jsme se koukali jakože takhle tím směrem, nebo možná i doleva. Každopádně pro dnešek. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr tomu do kanálu, pokud se vám líbí víc mých videí. Zvoneček, aby vám neuniklo žádný moje další video. Sdílejte videa svým kamarádům, pokud si myslíte, že by se mohly líbit i jim. Sledujte mě na mém Instagramu, pokud chcete, jmenuji se tam normálně jako na YouTube Adama Iskoňajs. Doufám, že se vám tohle video líbilo a vám, že jste se ho užili konečně po takové dlouhé době Dinosaur Sim a pro dnešek už asi čus!